Disco příběh. Osmdesátky, devadesátky a milénium. Disco příběh na rádiu KISS. Milé kysačky, kysáci a kysáčata, zdraví vás Martin Hájek a Michal David. Ano, jsem to doopravdy já, Vidaho Davida. A je tady s vámi taky naše krásná KISS patrolka. A taky bychom vás chtěli pozvat na Silvestra k našemu pětihodinovému speciálu Disco příběhu. Ano, přesně, 31.12. to budeme právě my, kdo vás na rádiu KISS doprovodí do roku 2016. Takže od 19 hodin a teď už na zdraví. Happy New Year, na zdraví. Jo. 80ky, 90ky, 90ky a milénium. Tak tohle jsme my, Disco příběh na rádiu KISS.